Milí sousedé, dnes točím už třetí díl o pražských sídlištích. Natočili jsme Solidaritu, to bylo nejstarší sídliště, Invalidovnu k výročí záplavám a dneska jsme se šli podívat do pražských Ďáblic, kde podle historiků, architektů vzniklo vlastně nejhezčí a nejlepší sídliště vůbec v Praze. Já s tím teda trošku nesouhlasím, protože podle mě nejhezčí sídliště je Jižní Město, můj domov, ale historici tvrdí toto. Sídliště Ďáblice bylo naplánováno v 60. letech, což podle historiků bylo vůbec nejlepší období pro stavbu sídlišť. Sídliště Ďáblice totiž bylo postaveno kompletně tak, jak bylo navrženo. Nejenom bytové domy, ale i veškerá občanská vybavenost, veřejný prostor, vlastně dokončilo se kompletní tak, jak bylo navrženo. Bylo pojmenováno původně po vesnici kousek za Prahou, která se jmenovala Ďáblice. Ta byla připojena k Praze v roce 1968 a samostatné sídliště Ďáblice nevzniklo v Ďáblicích, v té vesnici, ale vzniklo na území Kobylis a bylo vybudováno mezi lety 1969 a 1975. Promyšlené městečko, vsazené do idylické zeleně, s jezírkem uprostřed, tvoří obrovské, ale architekticky zajímavé domy, postavené do několika poluzavřených čtverců. Výhled budov, umístěných tak, aby si zájemně nestínili, je exkluzivní. Sídliště je výš než okolí a sousedí s loukou a lesem. Kromě toho sídliště Ďáblice je dneska také ohrožováno spekulativní, obrovskou hrozící výstavbou, podobně jako Jižní Město. To je další důvod, proč jsem si ho dneska vybral, ale o tom až později. První panelový dům na sídliště Ďáblice byl postaven v roce 1955, kdy se sem stěhovali první obyvatelé. Je zajímavý tím, že zaprvé má sedlovou střechu, což u panelových domů příliš neznáme. A za druhé, vlastně panely jsou omítnuty omítkou, to znamená, nejsou vidět. Také byl stavěn speciální novou technikou, takzvaným skeletopanelem. A vlastně ta stavba se zadrhla na tom, že se přeli projektanti a inženýři o tom, jestli to bude mít dobrou statiku. To nakonec potvrdil uznávaný odborník na betonové stavby Stanislav Bechyně, který definitivně řekl, že statika bude správná a stavba mohla pokračovat a byla odstartována. V tomto domě vzniklo 12 bytů, 3 plus 1, o výměře cca 100 metrů čtverečních, takže šlo o velmi kvalitní a dobré rodinné bydlení. Dokonce tady bydlel i pan architekt, který ten dům navrhl, Miloslav Vimr. Stanislav Bechyně, který vlastně potvrdil, že tato nová technologie bude funkční, že ten dům bude mít v pořádku statiku, byl uznávaný architekt na betonové stavby a konstruktér a má za sebou realizace například Lucerny nebo Veletržního paláce v Praze. Takže to byl tehdy opravdu uznávaný odborník. Nicméně těchto domů, této technologií se postavilo pouze pár, protože ta technologie byla poměrně drahá a v budoucnu se přišlo na jiný typ materiálu, betonu a železa. V centru sídliště Ďáblic dominují tři speciální terasovité domy panelové. Jeden vidíte tady za mnou. Původně byly určeny pro krátkodobé a nerodinné bydlení. Měly malometrážní byty a byly primárně postaveny pro dojíždějící nové Pražany, kteří dojížděli do Prahy za prací v 60. letech. Časem se z toho samozřejmě stalo standardní rodinné bydlení. Jsou specifické tím, že jsou plastické vystupující terasy, takovéto domy v Praze jinde nenajdeme. Nejvýznamnější věřenou budovou byl postaven kulturní dům Ládví, který byl dokončen jako úplně poslední budova celého sídliště Ďáblice v roce 1983. Byl to soubor dvou budov, kdy byl kulturní dům, který se do dneška dochoval a vedle něj stálo kino, které bylo později po revoluci přestaveno na multikino. Potom, co zkrachovalo, nebylo schopno se uživit, tak objekt koupila společnost Reve Group, která provozuje obchody Billa a Penny Market a projevila záměr přebudovat to bývalé kino na Penny Market. Mnoho občanů i spolků s tím nesouhlasilo, dlouho se bojovalo proti bourání kina. Jak vidíte za mnou, spolky neuspěly, občané neuspěly, kino bylo zbouráno a bylo postaveno Penny. Mě by i zajímalo od vás, co tady žijete na sídlišti Ďáblice dneska s odstupem času, jestli byste tady radši měli původní kino, tu budovu historickou, a nebo jestli máte radši to Penny, protože mě zajímá váš konkrétní názor, když tady žijete, jestli
vlastně ten boj byl opodstatněný, anebo jestli to Penny je pro vás dneska důležitější. Sám na to nemám úplně jasný názor a zajímal by mě ten váš. Tak mi prosím potom napište do komentářů. A teďka se ještě přesuneme na to nejzásadnější, a to je výstavba, která tady na tom sídlišti hrozí. Sídliště Ďáblice bylo zajímavé také tím, že po jeho obvodu vznikly 4 družstva, vlastně takové samoobsluhy, a oni to nebyly jenom samoobsluhy, on to bylo takové obchodní centrum, kde byl řezník, byly tam potraviny, byly tam různé služby jako kadeřník a podobně. Bylo to na svou dobu velmi moderní, protože vlastně, jak jsem říkal na začátku, na tom sídlišti vznikla veškerá veřejná vybavenost. Tyhle ty družstva po revoluci získal poměrně násilně Radovan Vítek, miliardář, majitel společnosti CPI, protože do toho družstva nahnal asi 3000 nových lidí a násilně to družstvo převzal. Bohužel od té doby, co převzal celé družstvo včela Radovan Vítek z CPI, tak ty budovy postupně nechává chátrat a snaží se tlačit na místní samosprávu i občany, že místo těchto obchodních center bude stavět různé vysoké budovy. Dokonce tady v Ďáblicích to mají být až 16-podlažní velké budovy, co se samozřejmě nelíbí jak místním, tak ani místní radnici, ani samosprávě. Překvapivé je, že poslední 4 roky tomu výrazně pomáhá náměstek Hlaváček za hnutí STAN, který by opravdu chtěl tyto družstva pomoci přestavět na obrovské věžáky a tím tady zastínit okolní paneláky. Mně se to nelíbí, je to podobné jako u nás na Jižním městě, kde já absolutně bojuji proti nějakým nástavbám kotelen, starých sámošek a podobně. Já si myslím, že Praha má spoustu rozvojových lokalit, takzvaných brownfieldů a dalších pozemků, kde se dá krásně stavět. Dá se tam stavět bytová výstavba, kanceláře, cokoliv potřebujeme k rozvoji Prahy, ale pro boha, proč to budeme stavět uprostřed sídliště, která už byla jednou hotová. Chtělo by to zapůsobit na pana Vítka, na CPI, aby naopak tyto obchodní centra znovu revitalizoval a vrátil do nich život a služby, tak jako to bylo dříve. Co si o to myslíte? Budu rád, když mi napíšete do svých komentářů. Jak jsem říkal i minule, nezapomeňte i na můj Instagram a Twitter, na všechny moje sociální sítě, a já se těším na další video na dalším sídlišti. Na viděnou.